A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jakub Wagner. Jakub Wagner je světový rekordman v rybolovu. Jak by se ten rybolov upřesnil nebo specifikoval? Specifikoval bych ho asi tak, že chytám o trošičku větší ryby, než který žijí v České republice. Ale je to jako disciplína nebo není? Určitě, můžeme to nazvat i disciplínou. Ano, ale já na Jakuba koukám s určitou žárlivostí, protože on byl hostem přední světový late night show, což je ten formát, který já se tady pokouším kopírovat, tady se na to budeme moc podívat. A Jakub tam byl jako jeden z mála, ale velmi mála Čechů hostem, přímo v pořadu Jay Lena, který ho mimo jiné taky obdivuju. A my se teď podíváme na ten kousek, jak jste to tam zvládnul krásně. Wagner! You are the first Czech fisherman in the history of this show. Thank you very much. Yes, it's an honor. We wait. Now, you live in Prague? I don't live in Prague. I live very close to Prague. It's a very small village. Okay. Around, I think, 1,000 tak, people. Tak to nám stačí. Ono je to pro mě trochu bolestný, protože to je show, kterou já tak obdivuju. A vy jste se tam dostal jako jeden z velmi mála Čechů. Proč si vás pozvali? Co to dělá? Počkejte, ona zešílela plazma. Vypněte to. Zastavte to. Nebo to zastavím já. Tak, ale proč si vás pozvali? Tak vlastně celý to vzniklo z toho důvodu, že já jsem v průběhu minulého roku začal natáčet pořad o rybách pro National Geographic Channel a bylo jim velmi divný, že Čech z malé České republiky se dostal do Ameriky a že tam natáčí tady pořad, když mají základnu 350 milionů lidí, proč si vybrali Čecha. A tak jim to bylo divný, tak jsem je pozval do té show. No, ale vy chytáte jaksi neobvyklý ryby, že jo? Měl byste asi naznačit, v jakých intencích se to pohybuje. On ten váš koncept je vlastně, jak si chytat ty sladkovodní ryby, jestli tomu rozumím. Přesně tak, protože moře si myslím, že už je relativně hodně objevený. Ty největší ryby, až teda na dně, vyloženě na dně, nikde v hlubinách, tak v podstatě všechny známe a tušíme o nich, máme o nich mnohé informace, ale často, jak se říká za humny, tak ty sladkovodní ryby jsou velmi málo zmapovány. Pojďte s tím. Tak se podíváme, jak vypadají ty vaše ryby. To už je ukázka, ale z toho pořadu, co děláte pro National Geographic. Ano. Ano, to jste taky jeden z mála asi, kdo dělá, jako z Čechů asi jediný, kdo dělá pro National Geographic o rybách, ale vůbec. Televizní pořad pro National Geographic. It's massive. Tak, it's prehistoric creature. You see these scales? They are bigger than my eyes. It's like stone. Have a look at this tail. Now you can imagine how powerful these animals are. Before releasing the arapaima, Jakub records the astounding measurements. It's 10 feet and 1 inch long. Incredible fish. My biggest arapaima in my life. There is no time for thinking. I have to do it right now because I can lose the fish. So I have to grab the fish, lift the fish, and pull the fish into a boat. In the strong current, his guide Boya must stay at the helm. Jakub is on his own. Yes! Jakub! Čili, jestli tomu Jakube dobře rozumím, vy dojedete v té říčce někde, kde jsou tyhle ty obludy, tam si počkáte a pak jí rafnete za držku a táhnete to nahoru, nebo jak je, jako... Pardon, co tohle bylo za rybu? To je ryba, která se latinsky nazývá Brachyplatystoma filamentosum. Česky máte něco? Kuma-kuma. Kuma-kuma je lepší. Ty se říká kuma-kuma? Nebo laulau, nebo lečero, podle oblasti vlastně, kde se v Amazonii nacházíte, protože
Je to oblast, která je větší než celá Evropa, takže ty lidi si ji vždycky pojmenují, jak se jim to hodí. Dobře, ale teda tam bydlíte někde poblíž? Jako? Bydlím přímo na té lodi 24 dní, spím tak 2-3 hodiny denně a když ta ryba zabere, tak jenom než se dotknu prutu, tak je 300-400 metrů od lodi, protože ten záběr vypadá, kdyby kolem té lodi projel rychlík. Jako tak je rychlá? Tak je šíleně rychlá. No ale jak vy chytnete? Ono bylo vidět, že má něco v držce, čili jste použil nějaký tradiční metody, ne? Tradiční metody, ta ryba byla klasicky chycená na prut a naviják, akorát, že ten prut vypadá spíš jak lešinářská trubka a ten naviják má 2 kilometry v lasce. Je to vlastně to nejextrémnější vybavení, který se používá pro chytání žraloků nebo mečounů na moři. No dobře, a ona vám zabere... Jako normálně, jako ryba zabere. Vy zatnete a teď jedete i s loďkou za ní? Nebo a teď jedete třeba 5-6 hodin s loďkou za ní. 5-6 hodin s loďkou? No. Ja, tohle je co třeba? Tohle je Arapaima gigas, také z Amazonie, měřila 307 cm, 154 kg. Je to vlastně největší, s kterou jsme se setkali a taky to bylo právě při natáčení s National Geographic. No ale, čili vy tam si... Prosím vás, to je divný, ne? Já jsem neměl čas se oholit, pardon. Ne, ale tak, ona hele, tam má zuby, kdyby vás rafle, že teda to jde vůbec takhle? Tak, že vás nerafne? Člověk na něco umřít musí, se říká. Jo, vy máte tenhle fatální pohled na to, jako že když tak... Ne, ale ty ryby vám nic neudělají, to akorát musíte to být říkej... opatrný. Jo. No to já bych byl opatrný, ale bál bych se ožene, když ji budu tahat na tu loďku, ne? Tak za touhle rybou jsem skočil rovnou do vody, tu jsem netahal do vočky. Že jste chvíli spolu jeli. No. Já jsem Wagner z National Geographic. How are you? Vy jste za ní skočil do vody? Skočil jsem za ní do vody, protože to je přece jenom riziko takovouhle rybu vtáhnout do lodi. Ona občas útočí na lidi. Občas útočí na lidi, no. A shodou okolností právě dokáže třeba rozpůlit i malýho krokodýla. Takže... Čili i velkýho chlápka může rozpůlit. I velkýho chlápka. A vy jste za ní skočil a teď jako co? Čapájev nebo co? Tak musíte ji chytit tak, aby vás samozřejmě nekousla, protože ty ryby se to úplně nelíbí a samozřejmě nemůžu ji chytit. Pardon, to... tohle je co? Tohle je taky ten sumec Brachyplatystoma filamentosum z Amazony. Co jste říkal? Ta Brachyplatystoma. Kuma kuma. Jo, to je ta kuma kuma. No, tady ta vlastně chytili jsme dvě, ta menší, ta byla jenom 186 kg. A tohle zase s loďkou se jelo pár hodin, jo? Tohle se taky jelo s tou loďkou, no. No ale u vás je zajímavý, jak vy jste se k tomu dostal, že jo? Vy jako syn známého a slavného muzikanta Karla Wagnera, tak on chtěl původně, abyste byl muzikant, že jo? A to nějak nevyšlo? Jak to? Nechtělo se vám? Tak já jsem cvičil občas i těch 5-6 hodin denně, ale hrozně depresivní byl ten pohled z toho druhého patra na tu Pražskou Vltavu z konzervatoře. A jednoho dne jsem si řekl, no tak nejvyšší čas je s tím skončit. Přišel jsem do třídy, tam jsem jim řekl čau kluci a oni řekli, no posléze, my už jsme stejně viděli, že nepřijdeš. Takže jsem hudby zanechal ve třeťáku a zaplať pámu dneska, můžu říct. No počkejte, zaplať pámu, to muselo být doma hodně radosti, když jste řekl, že jste skončil, ne? Tak radost to byla veliká, hned mě vyrazil z baráku, táta mi dal dělo hned mezi dveřma. Takový pozdrav na cestu. Jo, jako pár do toho balíčku mi to zasadil. No a co jste šel dělat? Já jsem vlastně následně odjel do Austrálie, protože táta mi dal obrovskou radu do života, abych se naučil anglicky, to jsem ho poslech, i když to bylo trošku na truc, teda ty ryby. Ale odjel jsem do Austrálie, kde jsem začal mít nádobí a to bylo taky jako velmi zajímavá etapa mýho života. No a následně jsem tam začal chytat ryby. Takhle, když vyrážíte do Amazonie třeba nebo co, tak tam jako třeba klimaticky to je asi dost protivný, ne? Čili když tam takhle bydlíte v průměru, jste tam jak dlouho třeba na takovémhle rybolovu? Tak to jsou všechno strašně vzdálené destinace, jo. To, no. Jestli často jsou to místa, kde před námi vůbec nikdy nebyl nikdo, anebo tak pár dobrodruhů. Vy jste byl někde, kde nikdo nikdy nebyl, jak jste to poznal? Tak třeba jsme objevili indiánský kmen v Amazonii, který nikdy před námi neviděl. No ale jak jste poznal, že jste ho objevili? No protože nikdy neviděl bílý lidi. No ale to říkal on, ne? No tak. Tak 30 lidí se tam na vás kouká, neví, kam vás mají zařadit, jestli jako odtamtáť nebo odkaď jste přijali. A jak jste poznal, že neví, kam vás zařadit?
No, tak to je samozřejmě, když je vidíte, tak jsou úplně v stejném šoku. Akorát, že na vás mířejí kopím a flusačkama, že jo? Takže je to trošku nespravedlivý. A vy jste šli někde teda v Amazonii, jo? A najednou se objevili takovýhle s frkačkama a koukali? No, oni vlastně oni o nás určitě věděli dřív. Určitě dlouho, protože samozřejmě vy jste tam jak slon v porcelánu. Jo, jo, protože... slyšet rádio a všecko, že jo? No, ale oni mají prostě dovednosti, které my jsme dávno ztratili. No a vy jste se potkali a co oni byli jako přátelé? No, koukali je taky jako telenavratá. Já jsem byl ještě víc překvapený. Nejvíc překvapený byl ten chudák Jirka Středa, který držel tu 20-kilovou kameru. A bylo to tak jako, že točit, netočit. Oni nevěděli, co se děje, že jo? No a nakonec jsme tam měsíc s nima žili a bylo to úžasné. A mohl byste mi říct takový stručný den jeden, takový třeba ráno budíček je, nebo já nevím. Tak to vás naštve, protože vás zbudí hrozně brzo ráno. To je 5. hodina doopravdy po každý. Pardon, ale leží se jenom tak někde asi leží na lopu. Leží se na zemi, tohle byl shodou okolností kmen, který hodně cestuje po Amazonii. Tam taky musíte cestovat, protože když vás navštíví třeba obrovský hejna mravenců, tak ty celou tu oblast třeba kilometr čtvereční úplně vybydlej, zničej a ty indiáni se musí přemístit dál, kde je zase život. Takže oni jsou v podstatě žijou takový kočovný život. No, čili ráno vás budí a dese. Ráno vás budí a když vás nezbudí, tak vás budí neuvěřitelné množství papoušků a cikát, který vás prostě nenechají spát. Vstanete, dáte si s nima super snídani. A což teďko je... ta snídaně, to se sedí jako u stolu, nebo? Sedí se na zemi a v podstatě máte takový listy, což vypadá jako banánový listy. Aha. Oni jsou to občas i banánový listy a na tom si dáváte teda ty dobroty. A to vám servíruje nějaká domorodkyně, nebo jak no to? No to si servírujete tak, jakoby poprvý, no když ne, jsme tam... No ne, tam někde švédský stolek bokem, že si dojdu, naberu, nebo jako oni mi to přine, nebo mi řeknou, natrhej si, nebo... Tak, takhle, ze zásady vozím pár balíků špaget a kečup. To mi to několikrát zachránilo život. Jo. To mám sebou jako železnou jistotu. Balík rejže, ale rejže už nenávidím. Já jsem snědl tolik rejže, že v celý Asii nesnědli tolik. No. Ale tý snídani teda samozřejmě, že není žádný švédský stůl. Sedíte na zemi, válíte se tam v tom bahínku, že jo, smradlavý, ošklivý, zaprášený, zavousatělý. A kdo vám dá to jídlo nebo to no, si No tak ten ty indiáni vám to tam takhle něco. Pěkně dají, že jo, s těma čistýma rukama. A třeba jistota, že to není nějaký otrávený nebo ne. Tak tu jistotu nemáte. Nemáme, hlavně když jsem tam byl poprvý, že jo. Jako trošku jsem se divil, čekal jsem hodně, hadi mě nepřekvapili, červy jako různý housenky mě nepřekvapili. No, ne, trošku při snídaně by překvapili asi. Tak to už jsem byl zvyklý z různých zemí, ale trošku mě, jako opice mě nepřekvapila, ale... Pardon, opice jako k jídlu, nebo k jídlu, jako no, kolega? Akorát ne, jako k jídlu, i když oni tam mají jako kolegy občas ochočený, ale průšvih je to, že tam není sůl, že jo? A jak se říká, doopravdy sůl na zlato jsem teda pochopil až v Amazonii, protože když musíte jíst opičku, která není osolená, ne, to musí být hrozný, nesolená opice. A takový vážnější problémy měl jste tam taky, tak tam musí být asi o tohle to celkem, tam tak, není nouze. Takový ty vážnější, když vás třeba uškne had, to se mi stalo. Se vám stalo? No, na poslední expedici v Kongu, to jsem se ale naštval teda, popravdě. Ne, to by mě taky, jo. A co jste udělal? Fuj, ty hajzle. No, v podstatě to tak jako bylo, protože já jsem udělal jako dětskou chybu, protože mi, jak berete ty antimalarika, že jo, proti těm komárům. No, já zatím neberu, ale chápu, že... Tak to máte hrozný deprese, to taky chcete projít jo, stanem, když je zapnuté, jo. To je důsledek těch antimalarik. No, to máte jo. Právě hrozný deprese a já jsem takhle jednou ty deprese měl, ten stan jsem teda stačil rozepnout a lehnul jsem si na zem. Usnul jsem, najednou jsem se zbudil z bolestí a kousla mě zmije. Do nohy. Takhle. Jak jste viděl, že to byla zmije? No, protože jsem ji pak umlátil Kanadou v steky. A byla to ona? No, určitě. Jsi se neumlátil jako, nevinnou zmii? Ne, normálně ne, normálně jako zvířata, mám respekt všechno, ale tady tam mě kousla ve spaní, což je jako hodně sprostý, to musíte uznat. To je podlá, to se nedělá, zmije, hele, se vším všudy. No, a tak jsem tam pak seděl, že jo, teď jsem nechtěl budit ty kamarády. Aby... Ne, to nemá cenu, kvůli jednomu už no ne, tak ale hlavně by mě chtěli pravítě uříznout, no to bych tam mohl jezdit na ryby, že jo. Aha. Tak jsem si říkal, hele, nechám to, byl jsem 8 hodin od civilizace, teda takhle ta civilizace, že vám tam dají penicilin, že jo, takže jo. To vám jako moc nepomůže. Tak jsem tam tak seděl, už po 20, no, po 20 minutách mi začalo být hodně blbě, tak to šlo pak horem spodem, tak hodinu a půl jsem chtěl umřít, pak jsem si šel lehnout a ráno jsem se probudil. Což vás samotného překvapilo? Což mě jako samotného překvapilo a teď vlastně jsme byli znovu natáčet v Kongu. A já na ty zmije mám zase štěstí, zase mě spala pod stanem. Ale tentokrát mě nekousla teda, no. A tahle ta jste říkala, že jste ji umlátil Kanadou?
To jsem umlátil Kanadou. Nejsem na to pyšnej, ale prostě doopravdy... Je to krutý teda, ale... Můžete to ještě trošku vysvětlit, proč jste umlátil zmii jenom za to, že vás uštkla Kanadou? Tak, představte si, že spíte pod otevřeným nebem, užíváte si to, teď usnete. Je to taková ta nádherná idylka, když ležíte v tom prachu na té zemi, že? Ano. A najednou vás kousne zmi. Tak co byste udělal? No tak, co já bych udělal, to teď vůbec takhle nevím z hlavy. No. Napadlo mě, že jich se rozbrečel. No ne, tak dobře. A vy jste udělal co? Řekl jste, ty hajzle, jo, nebo... Takhle, to můžete říct vy v talk show, já to nemůžu říct, jo, no. Ale takhle, já jsem měl, kousla mě, protože jsem měl taky boty dole, že jo, právě ty Kanady. Jo, a to byla chyba. To byla ta chyba, ale pak reflexivně jsem popadl tu levou Kanadu a měl jsem strach, že jo, aby mě neuškla znovu, ale v ten okamžik si to vůbec neuvědomujete. Tak jsem jí dal jako jednu ránu, potom druhou a pak už jsem byl v pohodě. Pak už jste se uklidnil. A ještě mi řekněte, Jakube, v čem vše... A snědli jsme ji teda potom ještě druhý den. Aby jsme neplýtvali. Tak obří ryby ne, ale malý hohátka. No tak když už jsme ji usmrtili, špagety tak... Špagety na zmi, panečku. To ne, ale teď jsem se v Kongu naučil super recept červy na bahně. Obalíte červa bahnem, tam, kde si všichni mají nohy, protože jiný bahno není. Ruce nestačí, musí to být nožičky, jo? No, musí to být nožičky. A tam by si, no a dáte do pověste, čili tam, co si všichni mají nohy. No, tak obalíte v bahně, ano, vypražíte a potom je jíte jako chipsy, jako hranolky. Takový chipsíky, jo. Ale jako nechutná to úplně špatně. Ale tak co máte dělat? Něco tam jíst musíte, jako gurmán tam nejezdím do toho. Že? Já tam zase nejezdím vůbec právě. Ale Jakube, ještě v čem jste světový rekordman? Vy máte řadu těch ryb, který jste chytili jenom vy, že jo? Nebo tak, který jste chytil největší, nejtěžší? Takhle, chytil jsem pár velkých ryb, který překročili hranici 100 i 200 kilogramů a těch rekordů pořád přibývá, ale já je nechytám pro ty ale kolik máte těch rekordů, řekněte to. Tak já teď vlastně ani nevím, ale takový ty největší, ty 4 a pravděpodobně přibudou další 4 z těch posledních 4 expedic a jsou to vlastně všechno ryby přes 100 kilo. Přes 100 kilo. V těch jednotlivých druzích. A ještě tak soukromně, tatínek už je na vás hrdej? S tátou máme super vztah. Teď zaplať pánbu, jsme nejlepší kamarádi, je to úžasný. Teď má hroznou radost, protože National Geographic se bude tady vysílat od ledna i v České republice. Celá ta 6-dílná série. Aha. Takže táta už mě nemlátí. A občas se se mnou i vytahuje a je to skvělý. Já jsem strašně šťastný, že má radost, protože ten souboj, který jsem vedl, tak jsem trošku vedl i díky němu. Takže díky tati, díky moje rodino, jste skvělý. Jakub Wagner!